Myslím si, že jedeme podle plánu. To, co jsme tady chtěli splnit, tak stíháme, to za co jsme rádi. A věnujeme se hlavně kondici a dávkám běžeckým, takže za mě velká spokojenost. Využíváme hlavně tady i park, kde máme skvělé podmínky na nabírání kondice a těch běžeckých dávek. Soustředění je náročné pro ty kluky, jo. Ty dávky jsou enormní pro ně. A to vnímáme, jak to vstřebávají a jsme rádi, nebo ten charakter, nebo ten morál toho týmu, jak to vstřebává, jak to přijímá a jak pracuje. To bych chtěl ocenit a věřím, že to takhle bude dál pokračovat. Tak do zápasu půjdeme vlastně po celém týdnu velké zátěže, po velkých dávkách, že zátěž budeme chtít rozložit, no, do dvou poločasů a chceme vidět hlavně všechny hráče v akci. Zatím bohužel odstoupili dva hráči ze zdravotních důvodů, David Buchta a Ondřej Chvěa, ale věřím, že už v pondělí se připojí, že nejde o nic vážného a budou brzy fit. A já si myslím, že ano, že jsme aktivní. Dneska přicestoval z Holandska Sherwin Seedorf, připojí se do tréninkového procesu a myslím si, že ještě můžeme očekávat nějaký příchod.